Tohle je počítač, s kterým teďka trošku experimentuju. Je v něm 150 MHz Pentium, 80 MB RAM, Gravis Ultrasound, 2 MB PCI grafika Alliance AT24, síťová karta, 40 GB harddisk a na něm nainstalovaný Linux. Trošku urovnám kameru. Tak. A zkusíme nabutovat, co to provede. Okay. Diskety vytáhnu. To je úkol na příště, zprovoznit disketovou mechaniku, obě disketové mechaniky, protože ani jedna se mi zatím nechce hlásit a možná jsem zapomněl zakompilovat podporu do jádra. Počítač bootuje zhruba 4 minuty, takže video je možné do té doby přeskočit o zhruba 4 minuty do budoucnosti. Celé to je postavené na starém Gentu, které jsem vzal ze zálohy z roku 2011. Myslím, že to je tak z poloviny roku 2010 až přelom 2011. Doplnil jsem distfiles, postahoval jsem spoustu balíčků, zkompiloval na silnějším stroji, překompiloval pro i586 procesor bez MMX a dalších rozšíření. A zkouším, jestli se vůbec na takhle nízkém výkonu dá Linux provozovat a jestli se alespoň něco vejde do pouhých 80 MB RAM, aniž by to brutálně swapovalo. Harddisk je aktuálně rozdělen na 3 oddíly. Původně jsem měl oddělený boot, nakonec se ukázalo, že to není potřeba, protože navzdory tomu, že základní deska neumí bootovat z harddisku větších než 512 MB v DOSu, tak v Linuxu to zjevně problém není. V okamžiku, jakmile se natáhne grup, tak grup umí pracovat s LBA správně a umí si stáhnout Linuxové jádro z většího harddisku. Konkrétně teď tam mám zhruba 6,5 GB oddíl jako root file systém. Prostě to funguje. Další oddíly obsahují home, swap a zálohu předchozího systému pro i686. Už jsem zatím nesmazal, to místo nepotřebuju, takže je to jedno. V té záloze je taky distfiles a zdrojáky jádra a další věci, které by se do těch 6 GB nemusely nutně vejít. Nicméně kompletně celý Gentoo se vejde do 4,2 GB, takže na 6 GB oddílu je zhruba ještě 1,5–1,75 GB volného místa. A máme nabootováno. Se můžu přihlásit. Podívat se, jak je disk rozdělený. 40 GB CJate, reálně 37 GB, 6,3 GB je root file systém, 21 GB je záloha předchozí instalace distfiles a zdrojáky jádra. Home, v něm teďka aktuálně nic není, a swap.
Po nabutování jádro používá 30 MB RAM, ze 46 MB stále zbývá volných a z těch 30 MB, jestli se nemýlím a počítám správně, tak ještě 16 MB jsou cache. Takže HTOP ukazuje 12 MB zobraných z 75. Zvláštní. To oranžový jsou cache buffery a zelená je skutečně obsazená paměť. Takže dobrý, takže Linux z roku 2000, řekněme 11, na počítači z roku 96. Většina komponent je na rozmezí 1995 až 1997. Tak je provozuschopný docela dobře. OK, takže spustím dbus, protože KDE chtějí dbus, KDE login, takže KDM. A no, spustím, podívám se ještě, jak mám nakonfigurovanou grafiku a myš. Takže vypnul jsem autodetekci, protože základní deska má PS2 na sobě, byť v ní není nic připojeno. Vypnul jsem GLX, protože s tímhle hardwarem to opravdu nemá význam. K té PS2 by mohla být problém. PS2 mi překážela v tom, že X ignorovali sériovou myš, kterou teď aktuálně mám. Poctivý Genius s kuličkou RS232. Takže takhle je nakonfigurovaná myš. Možná je to tak správně, uvidíme, jestli bude fungovat i kolečko. Myslím, že X si detekují ovladač IntelliMouse nakonec. Nicméně GPM zase pro změnu chce ovladač Microsoft a s tím ta myš funguje. Grafika APM, protože Alliance, jak se to přesně Alliance Promotion. A je to čip AT24, který zvládá až 800 na 616 bit nebo větší rozlišení 8 bit, nedá se moc používat. 8 bit barvách to vypadá opravdu hrozně. Takže, co jsem upravil? Nic, doufám. Nastartujeme X. SDM, start. KDM je navolený jako výchozí login manager. Login dialog. Teď už to bude paměťově trochu náročnější. Doufám, že se ještě stále můžu podívat do textové konzole a že se mi grafika nezasekne, jako se občas stává. Už funguje myš. Tak a máme login v 16-bitových barvách. Takže navolím Window Manager. A řekněme třeba, nemůžu navolit Window Maker z nějakého záhadného důvodu, není k dispozici, tak pro změnu Blackbox. Budou stát docela dlouho, nicméně nakonec to funguje tak, jak má. Paměti už je obsazena celých 26 MB. Takže
teď můžu spouštět takové věci, jako třeba obligátní X-Eyes. Typický příklad velmi malé XQ aplikace. Proč dávám kverta za klávesnici? OK. Fajn. Závan let 80. Xcells. A kdybychom chtěli dělat nějakou seriózní práci, tak budu potřebovat třeba textový editor. Vidět, že se to stává již trošku náročnějším. S každým otevřeným terminálem bývá paměť. Takže řekněme, že si spustíme AbiWord. X-Eyes už nás přestali bavit. Kalkulačku nepotřebujeme, krom toho máme BC, což je výborná kalkulačka. A nejenom, a zdaleka nejenom. A kromě AbiWordu bychom mohli taky spustit webový prohlížeč. A podívat se, co nového na internetu. Třeba na outcome.cz. Chvilku to trvá, než se web vyrenderuje. A než se natáhnou styly a vůbec, než se to začne zobrazovat přijatelně tak, jak se na moderní web sluší. Na kolečko nereaguje, takže musím posouvat tažítkem. Nicméně, OK, na počítač z roku 96 to není úplně, není to použitelné, ale funguje to. Prostě to funguje. A tady máme AbiWord. OK. Zkusíme napsat něco. ZY, zatraceně prohozené ZY. Ze zcela zřejmých důvodů se v té době opravdu častěji používal tech, kde nebylo potřeba plýtvat výkonem procesoru na průběžné zobrazování toho, jak to bude vypadat na papíře. Mám LED pro tisk a tiskárnu nemám nainstalovanou, tak možná někdy jindy. OK, chci vidět náhled pro tisk. Vypadá to něco? Pravděpodobně ano. Ale já jsem příliš netrpělivý. Ale taková je doba. Všechno musí být hned a rychle. Už to odswapovalo celé 2 MB. Celé 2 MB do swapu. Neuvěřitelné. Tak to se podíváme interaktivně.
grafičtěji, cože se vlastně v počítači děje. Tak kde máme ten náhled? Kde máme ten Abivord? Aha, to jsem nečekal. Respektive nečekal jsem, že když už teda vyrobí náhled tisku do PDF, tak to otevře zrovna Acrobat Readerem, což je poněkud bloatware. OK. Drobné překvapení, že si s tím 150 MHz Pentium stále ještě poradí. Fajn. Takže raději exit, pokud se nepodaří trefit. Teď se bude několik minut ukončovat pravděpodobně. Nebudeme zdržovat ani grafickým zobrazováním výkonu. To není nějak extra potřeba. Tak. Takhle nějakou hru. Třeba ASCII Invaders. Funguje. Co třeba nějakou grafickou hru. Tohle jsem ještě neviděl. OK. Asi chybí kousek meníčka někde. Takže stisknu Alt, potáhnu celé okno, zase schovám celé okno a máme free cell, juchu, dokonce barevně. Kolik je tam barev? 4? 1, 2, 3, 4, dobrá, do 16 se vejdem. Fajn, tak, super, rád nemusím. Co takový Tetris? Ten jsem také ještě neskusil spustit. To už tak nadějně nevypadá. Třeba se mi to konečně podařilo zaseknout, protože myš se přestala hýbat. Vida, tak jsem to zatuhnul. Ale po legraci. A nereaguje ani po síti. No tak úplně spolehlivé není. Nicméně trošku to funguje. Harddisk nesvítí, tak nezbývá než stisknout reset, nabutovat znovu a vytrpět si kontrolu extra file systému.